Vesnicí Olomouckého kraje roku 2016 se stal Hněvotín na Olomoucku. Na druhém místě skončila Paseka na Uničovsku, třetí je Majetín na Olomoucku. Zelenou stuhu za péči o životní prostředí získal Dub nad Moravou. Oranžovou za spolupráci obce se zemědělským subjektem Bělá pod Pradědem. Bílou za činnost mládeže Troubky na Přerovsku a modrou stuhu za společenský život Skalka na Prostějovsku. Hněvotín bude reprezentovat Olomoucký kraj v celostátním finále. Oprava frekventované ulice Palackého v Přerově se chýlí ke konci. Problém je s přechody pro chodce. Ze tří se magistrátu podařilo zachovat jenom jeden, uspořitelný. Přechod před samoobsluhou bylo nutné zrušit, bude nahrazen dvěma místy pro přecházení, která umožňují bezbariérové řešení. Na chodce budou řidiče upozorňovat svislé značky. V prostoru křižovatky Palackého Bratrská nebylo možné ponechat šikmý přechod u prodejny pečiva, ale i nadále tam zůstanou sklopené obrubníky s vodorovným varovným pásem. Cenu hejtmana Olomouckého kraje za práci ve prospěch osob se zdravotním postižením za rok 2015 získala paní Hana Hanušková z Olomouce. 25 let je aktivní členkou Svazu postižených civilizačními chorobami a 15 let členkou krajského výboru Národní rady zdravotně postižených. Jako dobrovolnice se také podílela na mapování bezbariérovosti turistických tras a výletních okruhů pro osoby se zdravotním postižením. I když je sama nemocná, zdravotně postiženým stále aktivně pomáhá. Jeseník má na nadcházející sezónu opravené koupaliště. Rekonstrukce přišla na 25 milionů korun. 12 byla dotace z regionálního operačního programu. Zbytek zaplatilo město. Původní bazén pokryla folie, přibyly nové plochy pro návštěvníky, tobogán a herní prvky pro děti. Největší investice směřovala do moderní technologie na úpravu vody. Koupaliště je otevřené každý den od 9 do 19 hodin. Olomoucké hejtmanství opět podpoří vysoké školy v regionu. Letos poprvé rozdělilo peníze prostřednictvím programu pro podporu terciálního vzdělávání na vysokých školách v Olomouckém kraji. Slavnostní podpis smluv o dotacích v celkové výši 10,5 milionu korun se konal v Olomouci v budově krajského úřadu. Peníze získala Vysoká škola logistiky v Přerově, v Olomouci Univerzita Palackého a Moravská vysoká škola. Prostějovský magistrát chystá odkoupení radarů, které na území města provozovala soukromá firma. Jejich sloupky by mohly posloužit jako zdroj energie pro inteligentní zastávky nebo navaděče parkování. Radary, které jsou už dlouhodobě z legislativních důvodů vypnuty, mezitím mnohde ztratily smysl, třeba tam, kde místo křižovatek vznikly rondely. Město ale nevyloučilo, že některé by mohly v budoucnu znovu hlídat řidiče. Nové pojetí podpory nestátních neziskových organizací, které v Olomouckém kraji funguje od roku 2013, je na velmi kvalitní úrovni. Shodli se na tom účastníci konference o spolupráci kraje a neziskových organizací. Olomoucký kraj díky novému systému spolupráci s neziskovým sektorem nejen zefektivnil, ale o více než 1 milion korun ročně zlevnil. Zajištění celého servisu pro neziskové organizace, včetně třeba poradenských služeb, teď přijde za rok na 250 tisíc korun. Jes Cyklo. Pod tímto názvem bylo otevřeno v okolí Jesenických lázní a obce Česká Ves pět nově vyznačených cykloturistických okruhů, měří celkem 107 kilometrů. Vybírat se dá podle délky, náročnosti, navíc jsou laděny i tematicky za objevováním krás přírody, historie, tajemných míst, starých osad, výhledů nebo zatopených lomů. Od srpna budou mít cyklisté k dispozici v Jeseníku, Prysnicových lázních a České Vsi také úschovny kol a prostory pro cykloservis. V Hranicích už brzy započne rekonstrukce autobusového nádraží. Do konce srpna tam bude vybudováno 45 parkovacích míst. Na podzim bude opravena čekárna, chodníky a zastřešena nástupiště. Dlouhodobé a rozsáhlé změny se dotknou i vlakového nádraží. Podle plánů města by v Hranicích v budoucnu měl vzniknout jednotný dopravní terminál pro všechny vlakové i autobusové spoje. Ocenění Litovelská naděje 2016 převzali od představitelů města tři kolektivy a 9 jednotlivců. Tradiční cena se uděluje dětem a mládeži z Litovle, kteří dosáhli výrazného úspěchu v rámci školních nebo mimoškolních aktivit. Ocenění si tak odnesla například nadaná klavíristka, šikovný elektrotechnik nebo talentovaný matematik. Nechyběli ani úspěšní kanoisté, házenkáři nebo mažoretky.
Provoz krytého bazénu v Mohelnici byl ukončen. Až do poloviny září tam budou probíhat stavební práce. Ty začaly už v měsíci květnu statickým zajištěním stropů. Během odstávky bude vybudován nový masážní bazén pro 20 osob a dětské brouzdaliště. Ke zlepšení komfortu návštěvníků by měla přispět i nová pokladna, rozšíření odbavovacího systému tak, aby odpadly fronty u vstupu. Obyvatelé Zábřehu měli možnost vyjádřit se k revitalizaci sídliště Severovýchod. Cílem bylo zjistit názory na současnou podobu a fungování sídliště i představy o možných zlepšeních. Dotazník mohli lidé odevzdávat do boxů v podatelnách městského úřadu nebo ho vyplnit elektronicky na webových stránkách města. Po vyhodnocení názorů občanů chce Zábřeh výsledky ankety využít při zadávání studie na revitalizaci sídliště.